všechny kilosaky už tady nového dílu. Challenge. No, takže a tady jsem s Honzou Zdeňkem. No, takže budeme natáčet challenge, už jste slyšeli, no a... No, a jsme tu ve škole a tamhle je... Kámo. A co jsi tam vidět? No dobrý, takže... Začni. Já, začni to. Tak třeba jdi říct Kubovi, jdi říct Ondrovi, že... Jdi říct Ondrovi, že má hezký vlasy. Hnusný vlasy. Lepší, no. Dobrý. A potom, že se to tady aspoň jako uškodnu. Takže, dobrý, jsem to zpátky. Takže teďko ne na tobě. No. Doběhni k dveřím školy. A zpátky. Tam tím křížím. Ale to můžeme jenom jedno. No, Lidio, tak běž. Počkej, já tě musím taky natáčet. Když tak se omlouváme za to, když tak se omlouváme za to, že budeme špatně slyšet, ale jsme ve škole, takže... Máme raptu. Naběž! Jo, přesně jako vězení. Dobrý den. Tak, zpátky. A teďka musíš ale běžet. Jo, otevři. Takže teďkon jste nás možná neslyšeli, ale to je jedno, teďkon jsem prostě dal. Jestli jste mě minule neslyšeli, co jsem dovolil Honzovi, tak je to to, že jsem měl doběhnout k sloupu. Teďkon ty zase mě. Tak třeba... Dělej. Tak třeba, já nevím. Čau, já jsem taky youtuber. Možná, že mě znáte. Ve škole ne... Třeba... Možná, když tak má kanál. Piggy! Jo. Ale kanál jinak. Ale jinak se jmenuji Piggy. Ale jinak to. A tak jinak. Tak děkuju. No dobrý, tak čau. Tak děkuju. Tak děkuju. Já jsem až moc na to zvyklá. Tak říct já. Tak si děkuju za tašku a vykaste všechno pěti, co to máš. Já žádný nemám. Aha. Tak Vaškovo. Tak jeho. Já vám taky nemám. Tak Vaškovo. Tak si musím hodně načerpovat a vychal se jeho. Tak si hrát. Počkej, on dělá challenge. No, budeš tam na YouTube-ko i ty. A vykasej aspoň na... Ne. Dobrý, já vodu nesnáším, takže... 10 sekund, 1, 2, 3... Tady poděláš se, už je 10 minut. 10 sekund! Tak počkej, tak to otevři nábeře ti to... 10 sekund, myslím. Hej, tak pojď na záchod, ne, tady bude rachot. To je jedno. Ježiši. Vypij to. No. Neměl jsi natáčet tu flašku, no dobrý.
tak jdi. Jde. Počkej. Já to hodně. Jani. Když tak, kdybych špatně natáčeli. Kdyby jsme špatně natáčeli, tak je to tím, že vypadne. Že vy už natáč. Tady Honza špatně natáčí. Takže říkám ti, doběhni na záchod, tam se vychčí, napíš se vody na a ty už nemůžu. Na záchodě. A to už nemůžu. Násr na to. Prostě doběhni na záchod, tam se vychčí. Pak vypij vodu, on na záchodě u kohoutku a rychle sem přiběhni, máš na to určitý čas půl minuty. Co? A tu, a to se, a ty dělej, běž! Běž! A veď tebou bych běžel. Hej, počkej, ale teď, víš co ne, teď nemůžu už. Řekl no tak kašli! To určitě posere. Jo, posere. Tadi! Tadi! Že... Nechci tvoje babička, dělej, no dobrý. Takže... Dělej ti. 10... 10... 9... 8... 7... 6... 5... 4... 3... 2... Jedno běž! Tam musíš bejt! Teď! Takže dobrý, zvlád to, takže mi něco řekni. Tak jdi. Ta. No dobrý, takže třeba jdi si zatancovat. Děláš si ze mě sraň, já nemůžu tancovat. Děj si prosím něco. Dobrý baletku. Dobrý baletku, kámo. A nebo jsi tancoval. No tak dobrý, takže něco. Já natáčím, já umím natáčet. Něco jinýho. Dobrý. Opět něco jinýho. No tak, tak jdi Kubovi šlápl na jednu nohu. Co ti na to řekne? Že s ním nekamarádíš, mu řekni. Pocem.